Protože je večer, je čas na další příběh ze starých pověstí českých. V roce 1557 byl na hradě Svanov krutý pán. Jeho žena Kateřina však byla velmi zbožná. Než se vdala, stýkala se s kovářem, a to i po svatbě, ovšem ve vší počestnosti. Když se to pán dozvěděl, nechal ženu zazdít. Od té doby se na hradě zjevuje. No a to bylo všechno a zase příště.